Cirkus je v dětských myslích spojen se zábavou a dechberoucí podívanou. My jsme si na dnešní odpoledne pro naše nejmenší děti připravili vystoupení vlastně zastupců nebo účinkujících cirkusu Bimbo, kteří jsou z Prahy a potom, co mě vykládali různé příběhy z cest, tak mají opravdu hodně kus cesty a kus světa zcestované. Dámy a pánové, já vás tady dohromady vrtám o to. Není se čemu divit, že když takováto show navštívila Rohov, místní obecní dům praskal ve švech. Já jsem skutečně rád, že tolik dětí s rodiči přišlo, ani jsem nepočítal v tom počasí, že tolik přijde, takže jsem za to skutečně rád a myslím si, že je to jedno zase z takových těch vystoupení nebo akcí, které zpestří ten kulturní a společenský program náš v průběhu letošního roku a já věřím, že takové podobné nebo stejné vystoupení nebylo u nás poslední. Na pódiu se tak představil veselý klaun se svým uměním. K radosti všech malých návštěvníků žongloval, ale rozhýbal i neposedné talíře. Tak, jak jsem mohl vidět, tak nejenom rhovské, ale i děti třeba ze Sudíc nebo i z jiných obcí tady byli a přišli se podívat, takže jsem i za to rád, že využili té možnosti a že přijeli i třeba ze vzdálenějších obcí a prožili tady tu akci s námi. Na pomoc si vzal také děti z publika, které se rády a s nadšením zapojili. Všichni si to náramně užili a odcházeli plní dojmů. Na vstup na tuto akci byl vlastně placen vstupným, ale bylo to zajištěné ze strany cirkusu, takže vlastně děti sice měli vstupné 40 korun, ale dostali, jak se říká, VIP vstupenky, takže ve finále neplatili nic, proto vlastně veškeré děti, které tady u nás jsou na tomto vystoupení, měli vstup zdarma a vstupné hradili pouze jejich rodiče. Z Rohova Markéta Aníková. Poslouchej, nebude se zlobit, já tady mám takový velký nůžky a trošinku to prosíme, nevadí? Vadí, my prosíme venku. Nevadí, maminka koupí druhou. Tak malinci, vezměte si každý pro vás do jedné ruky a tahejte raz, dva, tři. Tahejte, raz, dva, tři. Jak vidíte, přátelé, šňůry máme celé, neporušené.